Transfúzní oddělení nemocnice České Budějovice zajišťuje výrobu transfúzních přípravků a plazmy pro další zpracování. Naše oddělení provádí odběry krve od dárců, z ní pak získává jednotlivé druhy transfúzních přípravků. Umíme zjistit jejich kvalitu, skladovat je a také distribuovat dalším zdravotnickým zařízením. Nacházíme se ve veřejné části transfúzního oddělení na stanici dárců krve. Sem přichází každý dárce, který má zájem darovat krev či její složku. Dárce postupu na transfuzním oddělení musí vyplnit poměrně obsáhlý dotazník, je mu připravena zdravotní dokumentace a potom po laboratorním vyšetření a vyšetření lékařem přichází vlastní odběr krve. Celá procedura trvá zhruba 45 minut. Krev, která je často označována tekutinou života, je ve skutečnosti kapalná tkáň složená z tekuté plazmy a buněk. Hlavní funkcí krve je dopravovat živiny, mezi které patří zejména kyslík a glukóza, a odvádět z lidského těla odpadní produkty, například kysličník uhličitý. Krev také transportuje buňky a různé substance mezi tkáně a orgány. Odběr trvá zhruba kolem 10 minut, odebírá se 450 ml. Já si za každým tím odběrem představuju, že někoho pomůžu zachránit. Jo. Říkám, každý máme příbuzný, máme rodiny a jednou to někdo z nás může potřebovat. Čerstvě odebraná krev dostává při každém odběru unikátní čárový kód. Ten umožňuje její rychlou identifikaci a následně prochází dalším zpracováním, které ji rozdělí na 3 transfúzní přípravky, a to na koncentrát červených krvinek, plazmu a krevní destičky. První proces spočívá v tom, že ta soustava vaků je vložena do velkoobjemových centrifug, odstředivek, a dochází takzvané separaci. Separace odebrané krve se zakončuje přesunutím jednotlivých složek krve pomocí počítače mřízeného lisu do připravených vaků. Díky neustálému řízení všech výrobních kroků počítačem je zajištěna nejen vysoká spolehlivost a dohledatelnost transfúzních přípravků, ale i maximální využití odebrané krve a její vysoká kvalita. Současně prochází odebraná krev důkladnou kontrolou na infekční choroby. Testujeme známky infekční žloutenky typu B, infekční žloutenky typu C, AIDS a syfilis. Vyšetření používáme vysoce specifické testy na automatických analyzátorech. Při reaktivitě některého z testů na infekční chorobu transfuzní přípravky likvidujeme a vzorek dárce posíláme k přešetření do Národní referenční laboratoře. Před každou operací, která předpokládá dodání krevního přípravku, je na základě podrobné analýzy pacienta pečlivě vybrána ta nejvhodnější a nejpodobnější. Tento postup významně omezuje pooperační komplikace a případné odmítavé reakce organismu pacienta na podávaný krevní přípravek. Provádíme předtransfuzní vyšetření. Výhoda automatického zpracování je v tom, že můžeme plánované výkony provádět v sériích. Vyšetření je zcela automatizováno, takže i přenos do laboratorního informačního systému je automatický. Pracovníci transfúzního oddělení nemocnice České Budějovice spolupracují na vývoji a zavádění nejmodernějších postupů zpracování krve. Ty pacientům přináší moderní krevní přípravky. Lze předpokládat, že transfúzní přípravky vyráběné v blízké budoucnosti za pomoci nejnovějších postupů z molekulární biologie a genetického inženýrství ještě více naplní tvrzení o krevní transfúzi jako o daru života. Čas umělé krve však ještě nepřišel, a tak transfúzní oddělení nemocnice České Budějovice nadále zaujímá významné místo v produkci moderních léčiv vyráběných z lidské krve.